Takže tady máme profesionální přípravu na youtubering. A nesmí tady samozřejmě chybět ani stream. Takže lidi, pozdravte, jen nastane správně ISO. Ahoj. Ahoj, já nejdu na youtubering. Ahoj všichni. Počkáte, to taky natočím. Vlogception, oh yeah. Počkej, jsem asi to zgodila podu. Oh yeah. I have started vlogging. OK, takže akce už před nějakou dobou začala a protože jsem to já tak klasicky zase vegetím doma, ale pomalu by se měl vyrazit. A vás samozřejmě beru sebou, takže jdeme na youtubering. Takže teď jsem měl hrozně, ale vážně hrozně zdravou snídaní. Druhou. No a už vyrážím na youtubering. OK, už jsem teďka na vysvětšení a momentálně se blížím k tomu youtuberingu, takže uvidíme, jestli to zarefuje na první pokus. OK, takže jsem se snažil dostat na ten youtubering a nakonec jsem zjistil, že to je až hodně tam moje vstupenka, takže super, doporučuji, nejlepší akce, určitě úžasná, vážně. Jdete si pořád s divokými youtubery do Albertu. Teď to pokračuje, s divokými youtubery do Teska. Kdyby hrát let's play? Ne. Jo. Ne, to je hrozně cringe, já nebudu hrát let's play. Zahrajem si Tetris. Lukefri, tvoje první fotka dneska. Druhá. Druhá, dokonce. Takže máme jeden menší problém a to je to. Ztratil lístek, bubeček. Asi tak nějak, díky za vyjasnění. Prostě ztratil jsem lístek, takže teď oni se snaží získat VIPčko, youtubeři slavní, takže možná by jsem potom od nich mohl dostat community. Dostal jsem exkluziv, jej, já vždycky dostanu lepší místek. Máš pocity z fotky. Aha, už mi to došlo. Víš, jak dlouho ti to trvalo? Čau. Nazdar. Sorry, dáváš foťák. Ahoj, foťáku. Ahoj, foťáku, jsi nějaký velký. To je Honza. A to je moje. Dejte na geekem. Díky. Co říkáš na novinku? Vypadá to opravdu velké. Jo, já jsem slepej, čau! Hej, to je Selassie! Jo, what's up? Oh my god, Goran! Hello! What's up? LOL! Tato akce už má jiný obrátky. Mojko. LOL! Mě
menší vstup do blogu. Máme tady Babiše! Já potřebuji, to točí jiná kamera. Pokud dáte 100 000 lajků do 24 hodin, tak dáme další díl. A já se tady právě připravím na takový ten super zeskou. Ne, to neříkej, to už je moc tady. Je to tady. To už je moc. Máme další vítěze, tedy vítěze. Taneček. To se nehrajeme. Je, už to dál neumím, takže sorry lidi. YouTuberink je pro mě oficiálně u konce. Vy mě teď vidíte rozsrněnýho a já mířím domů, takže čau. No a to by bylo pro video z YouTuberingu všechno. A kdyby jsem k tomu něco měl já říct, tak nedoporučuju. Ta akce není dobrá a je zbytečně předražená. YouTubery tam skoro vůbec nepotkáte. Jediný důvod, proč tam mít, jsou snad hry. A když vás nějaký kámoš překecá, jinak za mě ta akce za nic nestojí. No ale co tohle video? Stojí za to? Můžete to ohodnotit prstem palcem nebo napsat do komentářů, co si o tom myslíte. No a já se na vás těším u dalšího videa. Čau a alo, zi.